Takže čau všichni, já vás vítám u nového videa a jak jste mohli během těch pár záběrů vidět, tak proběhl nám víkend, to znamená dvojitý brány nebo double brány a povedlo se to, co se povést mělo. A když se kouknem do hangáru, tak můžeme vidět, že tu máme krásných 8 kousků havoků. Dámy a pánové, je to tam, povedlo se. Já z toho mám hroznou radost. Každopádně, co jsem všechno udělal za brány? Udělal jsem spoustu, nebo jako první začnu failem. Postavil jsem jednu epsilonku, jednu kapu a měl jsem nachystaný zety. S tím, že zety jsem si tak nějak, nebo zetu jsem si první udělal, abych byl v poslední vlně. U kapy to stejný, u epsilonky to stejný, až na to, že se mi omylem udělal celou. Takže fail, jako vždycky nějaký fail. Takže mi padla ale čtverka, 100% jako u první epsilonky, to je jasný. Ale bohužel to bylo ještě před double bránama, takže bohužel mám jenom jednu. Mohl jsem mít dvě. Z kapy mi padly dva Herkulesy. Takže to je taky klasika u první brány, jestli se nepletu, tak tam to vždycky padá. Nebo nejsem si jistý, ale to nevadí. Každopádně nasadíme si ty havoky. Mám z toho fakt radost, že to padlo, i když já jsem těch zet udělal celkem dost. Já si myslím, že 7 nebo 8. Já si myslím, že jsem všechny točil, takže když spočítáte ty videa na začátku, tak se dopočítáte. Takže máme full. Máme full havok, paráda. A samozřejmě budu potřebovat ještě dva, ale to je ještě času dost, protože nemáme Apizeus, takže to máme času dost. Plán pro dnešní video je takový, že máme 415 klíčů. Je akce na L4, takže já bych chtěl pár pozbírat. Uvidíme, jestli vůbec nám něco padne nebo nepadne. A rád bych, aby mi padl třeba Venom, protože Venom je můj nejoblíbenější design. Takže by bylo fajn, kdyby padl taky. Takže uvidíme. Poletíme, zkusíme najít něco, uvidíme, co padne. Tak. Takže tak, no. Každopádně, spadla mi samozřejmě z těch double brand i spousta logdisků, takže už tam mám nachystaných, myslím, 25 studijních bodů. Chybí nám jenom ten seprom, ale to bude na dlouho. No, tak já jsem si udělal kávu, uděláme si pohodičku, pozbíráme si bedny, budeme doufat, že nám něco spadne a tak. Takže jdeme sbírat. Každopádně ještě z těch bran prismatická patice. Hele, čistě teoreticky, mě když padne hodně těch prismatických patic a nevím čeho všeho, mikrotransistorů, mikroprocesorů, a to jasně, tohle chceme. Když nám toho padne hodně, tak si ty designy můžeme toho Venoma i vycraftit, takže nemám s tím problém. Nevím, kolik mě toho chybí, tady jsou dvě bedny, to je paráda. Tak, ale mohla vypadnout už nějaká ta L4, co? Každopádně, kde je ten Venom? Šlo to asi stejný, ne? No, potřebujeme. Jak se jmenuješ? Nechybí nám toho úplně tolik, takže to je fajn. Každopádně. Brány jsem teda dělal s designem, že on se jmenuje Excalt, ne, co jmenuje jinak, prostě s designem na čest, abych měl cti hodně, takže aktuálně jsme na 5 milionech, máme level 16 a 282 milionů zkušeností, takže to není úplně špatný, s tím, že ještě tu máme Chromin, S tím, že my tady můžeme něco vycraftit. Značka ideál by bylo vycraftit toho cyborga, ale opravdu nevím, jak bych měl nazbírat 80 000 z toho chrominu.
To bych těch bran musel udělat ještě tak o 20 víc. Nebo o 20 asi ne, ale ještě o dost víc. A padl nám tam štít mimochodem. Každopádně, co my vycraftit můžem, tak je... může nám padnout už něco dobrýho. Co my vycraftit můžem? Zase štít, OK. My můžeme vycraftit tady ten... Ježiš, jak se to zase jmenuje. Prostě ten booster do lodi. Teď se omlouvám, teď mě úplně vypadlo, jak se to jmenuje. A já jsem měl za to, že tady ještě jde nějaký booster, ale asi není. Asi není. A to znamená, můžeme buď vycraftit ten booster, který by měl být podle mě do cyborga, takže to je fajn. Nebo jako designy na lodě, který nemám, což aktuálně asi nemá smysl. A nebo 800 rinusků, což za těch 30 tisíc se mi zdá jako nesmysl. Takže si vyrobíme ten booster. A tak, no. Jinak tu asi úplně nic moc neuděláme. Takže. Ale bedna. Teď zmizela. Vrátí se? Nevrátí. Nevadí. Tak. Pozbírali jsme kolik? 14 beden? 15, myslím. A zatím nám úplně nic moc nepadlo. Padly štíty, to není úplně špatný. Ale to my nechceme. My chceme buď L4 a bedna. A tady je další výtečně. Pojď L4 nebo nějaký design. Ne, dobrá, nevadí. A co tady? A tady nám padla taky jenom munice. Určitě mě budete do komentů někdo psat, že mám radši šetřit na Prometeuse ty bedny, nebo ty klíče, zase nic. Což je určitě pravda, ale v aktuální chvíli na to kašlu. Potřebuji pozbírat, nebo chci pozbírat nějaký tyhle čtverky ideálně. Je tam nějaká šance, že nám padne i nějaký design, ale kousek Apise. Tam už myslím dva dílky do Apise mám, myslím, že jeden do Zeuse, takže zase, když budeme sbírat Apise, Zeuse, je to lepší. Nanofrekvence, super, to je fajn, to mám radost. S tím, že Prometeusky určitě začnu dělat, protože máme teďka full havoka, takže zase to půjde o něco líp. Mě by zajímalo, kolik dávám teďka damage, 7000. 5, 6, 8 a to už začíná vypadat líp. Už začínáme dávat i trošku damage. Tak, každopádně double brány, LF3, tak to jsme jsem úplně nechtěl teda. Double brány byly celkem pain, už mě ty zety opravdu nebavily. Dělal jsem to tam víceméně trojkama, čtverkama. Protože mě to fakt nebavilo. OK, zase nic. Samolám, že tu piju tu kávu, ale dělám si takovou chillovací pohodičku teďka. S tím, že to tu s vámi sdílím. Ale ne, jsem fakt rád, že máme ten full havok. Tak. Ale bedna. A zase nic. A ještě jedna bedna. A tady bude taky nic. Výtečně. Munice, kterou úplně nechci. Poletíme teďka na 3/4. Hele, bedna. Ale dvě bedny. Bych je tady nechal, což tam bude něco dobrýho. O, XL maskování, tak to je fajn. To schvaluju. A tady máme nic. O, ještě bedna. O, ještě dvě bedny. Super. Něco dobrýho, pojď. Nic, super. A tady taky nic. Nevadí, nevadí. Já věřím tomu, že něco dobrýho padne.
Tak, poletíme tady na tu 3/4, kde už mi historicky na jiném účtu teda něco padlo. Myslím, že to byl nějaký design mě tady už padl. Takže musíme, jestli 3/4 je opravdu dodrušilo milem. Jestli je 3/4 opravdu dobrá mapa na bedny. Zatím to vypadá, že ne. Zatím to vypadá, že opravdu ne, nevadí. Tak, já možná trošku sestříhám to video, ať to nemá zase hodinu. Asi nevyzbíráme tady všech, tady 400, o, paráda, to je fajn. Asi tady nevyzbíráme úplně všech 400, 400 beden, 400 klíčů, to asi ne. To bychom tu byli půl dne. Ale aspoň nějaký klíče se pozbíráme, ale furt nic nepadá. Já bych chtěl aspoň ty R4, kdyby padaly. Má na ně být dneska zvýšená šance. Takže by snad nějaký padnout mohli. Tak, já se tady podívám. Ne, to jsem nechtěl, to jsem chtěl. Tak, tady máme bednu. OK, nic, nevadí. Další bedna. No, Prometeusky bych teďka stavit mohl, ale nemám Rhinusk, takže budeme farmit Rhinusk. A pak můžeme stavit Prometeusky, no. Jako, zase ty klíče. O, L4, super, paráda. Tak, to bychom měli jednu, já chci aspoň pět, zhruba, nic. Teď nevím, co jsem měl na jazyku. Nevadí, sbíráme bedny, nezatěžujeme se ničím. Každopádně ta poslední zeta, kterou jsem stavěl, tak byla úplně lucky. Jako, díky bohu, že mám to prémko a že mám tu slevu. Protože bez té slevy bych 100% nedal ten full havoc. Třeba tu poslední zetu jsem začal stavět asi ze 100 tisícama uridia, nebo s necelýma 100 tisícama uridia. A když jsem dostavil poslední dílek, tak mi zbylo 7. Byly 7, o, ale 4. Tak mi zbylo 7 uridia. Takže to bylo velké štěstí, opravdu. Takže máme dvě L4 z nějakých kolik 40 beden zhruba. To není úplně blbý za mě. Ale já bych chtěl nějaký ten design popravdě. Tak. OK, zase nic. Tak, co tady? Co kdyby tady bylo něco dobrýho? Mohlo by, ale není. A tady? Zase jenom boostry. Boostry ale úplně nechceme. My chceme nějaké L4 nebo designy. Co? Musím se pak podívat, jestli je někde k dispozici nějaká tabulka s procentuálníma šancema. Co padá z těch beden? Jestli je třeba šance na design jakoby procento nebo desetina procenta nebo kolik, protože nám zatím žádný nepadlo. Tak, zase nic, zase jenom munice. A jako designy určitě nejsou alfou a omegou, ale vypadají moc pěkně, ale v trojka. Těch mám celkem dostatek, no. Ty úplně mě nechybí. Nebo já tam mám hodně těch nestabilních L4. Asi by bylo lepší je nahradit za klasický L4 víceméně. A značka ideály samozřejmě nahradit je za Prometeusky, to je jasný. Ale to nám ještě chvilku zabere. Tak. Dva logdisky, krása, to jsme rádi, a dvě bedny.
Tak, tady už něco padne. Tady padne minimálně ale čtverka. Nic. A zase nic. Dobrá, já bych to viděl tak, že tady vezmu ještě někde, tady bývají na vrchu ty bedny, ne? Někde, co? Co? Žádná, nikde nic. Tady taky nic. No, vezmu tady na 3/4 ještě dvě bedny. A poletíme na nějakou jinou mapu. Nezbírej. No. A tak už jsem se bál, že žádnou nenajdu. Pojď, L4. Ano, pouzdro. Já jsem se podíval na toho Venoma. Kolik nám toho chybí, který je. Takže nám chybí tohle a tohle. A to já vůbec nevím, jestli to dlačka s bedem padá. Určitě to jde vykraftit, ale obávám se, že na to ty surky nemám aktuálně. Jakože nějaký surky tam mám, ale nevím, jestli úplně booste zdrojů, no tak to je paráda. Na 10 hodin, tak můžu jít sbírat boxy někam. Ale surovinový teda, haha. Ale dvě bedny, tak bereme tyhle dvě a půjdeme na jinou mapu. L4, paráda, tak zatím máme, myslím, 3 L4 tady z 3/4, to není L3, ok. Tak. Tady máme ještě bednu. Booster poškození, ok. Ale to my úplně nehledáme. Tak koukej, ještě jednu, dvě bedny tady, co potkáme po cestě a jdeme na jinou mapu. Půjdeme teďka na velký mapy, nebo respektive na nějakou 3/7 nebo něco podobného. Ale ještě jednu bednu bych tady někde vzal. No, tady je. Tohle je ta poslední, z které padne něco dobrého a bude to... O, kousek kapise, tak to je dobrý. Tak, skočíme teda na 3/7, kde už mi historicky, nebo to byla, ne, byla to 3/7. To bylo ještě na serveru CZ1 a to je třeba 10 let zpátky, i když možná i víc, 10-12 let zpátky. Tak tam mi padl Venom z bedny a od té doby je Venom secovka. Já jsem byl sice úplně špatný, já jsem neměl podle mě ani LF2. Ale lítal jsem si tam s Venomem jak pán. Což v té době... O, L4, paráda. To je fajn. Tak, co bude tady? Ještě jedna L4. Rakety. OK. Rakety úplně nehledáme. Dáme tady krystalinka, když už se tady na nás nalepil. A budeme hledat dál. Já jsem si mohl vzít i Vegu, že na to hledání. Tak, dvě bedny, super. Zase, čím víc beden vezmu, tak tím je větší štít. Tak tím je větší pravděpodobnost, že nám padnou se hodně kousky apise. Ale hlavně je i hodně maličká pravděpodobnost, že by nám ten Apis mohl padnout celý. Nebo i Zeus možná, nevím. Vím, že Apis padal, nevím. Jako zase je otázka, jestli to furt ještě může padnout. Jo, ono. Já si ty věci pamatuju tak nějak historicky, co šlo v minulosti. A jestli to jde ještě furt, tak to těžko říct. Ale spousta boxíků. Tak. Bedna je tady většině. Bylo by to nějaký hledač na ty bedny. To asi neexistuje, co? Škoda. Tak, tady nám nepadlo nic. Ale další dvě bedny. Tak tady už něco padnout musí.
To mi nehyky, že nepadne. Taky nic. Tak jenom rakety. Sakra, sakra. To nějakou bedničku. Ale tady máme hned tři vedle sebe. Minimálně v jedné bude ale čtverka. Takže munice. Munice. A tady bude ale čtverka. A kousek apise. To je dobrý. To mě vůbec nevadí. Zase toho apise bude muset tak či tak postavit. Takže čím víc kousků do apise, tím líp. Tak, ještě máme 350 klíčů. Hele, jedna, tam je druhá, tady je další výtečně. Tak, já bych ale, hele, další. Já bych ale chtěl, aby mi padl nějaký ten design. Analog disk. A kousek apise, výtečně. Těch už budu mít taky celkem dost. Tady máme dvě vedny. Prismatická patice A. To je dobrý. Generátor štítu, OK. Další dvě vedny tu máme. LF3, tak to úplně nechcem, ale nevadí. To bude tady. LF4, paráda. Tak. A co nějaký design? Byl by? Nebyl. Tak. Já jsem to zrušil. Jsem to hlupák. Dobrá, dobrá, no. To těch už máme dost celkem. To by možná už stačilo pro zatím. A nepadlo mi něco na toho Venoma? Munice, tu nechcem. Zase munice, tu taky nechcem. Tady jsou dvě bedny, ty chceme. Munice. To bude tady. Nanokondenzátor. A to je možná dobrý. Ten my možná chceme, co? Do toho Venoma. Kde zase je? A zase nic. Bedna. Kde ten Venom? Ale v trojka. Těch už máme dost, tady je Venom. Jo, nám padl kondenzátor, ten my chceme, ale chybí nám ještě tohle. A to se obávám, že podle mě z bedny ani nepadá, že to budeme muset získat nějak jinak. Ono to jde teoreticky koupit v obchodě, že jo, takže ono s tou slevou by to nevyšlo ani tak pro mě drasticky, ale bedna. Ale kupovat se mi to zase tak úplně nechce. Božínku, munici nechcem. Ať padá cokoliv jinýho, jenom ne munice. Ať padají, ježišmarja. Ať padají kousky apisů, kousky Zeusů, ať padají masky po 10, klidně po 50, ať padá cokoliv jinýho. Ale ať nepadají munice. Tak, ještě vezmeme dvě bedny, konkrétně tyhle dvě, a rozloučím se s vámi pro tohle video. A možná tady hodím ještě nějaký timelapse toho sbírání těch beden.
ale myslím si, že spousta lidí to video nedokouká ani sem, protože točím už kolik 24 minut. Si myslím, že už nikoho, hele, prismatická patice, to je fajn. Počkej, a prismatická patice, ne, to není ono. A... Boosted ti. No dobrá, tak poslední bednu najdeme a bude to konec. Pozbírali jsme tady skoro 100 beden. Elektrika, dobrá, takže s touhle pecičkou se s váma dneska loučím. Doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, dejte like, dejte odběr, napište mi nějaký koment a mějte se zatím pěkně. Takže čus. Tak konečně ještě takhle na závěr. Aspoň tady padl Sentinel, takže já jsem spokojen, aspoň ten Sentinel, takže za mě takhle už všechno.